světelník, která září. Mikilete, co spojuje lidi. Mikilete místo mnoha tváří, tak Miky vole, kde ho už uvidím. Ahoj, vítám vás Miky u nového dílu Mikyland Collector. Haha, dneska to bude rozbalovačka. Bude to unboxing. Takováhle krásná krabice, která mi dorazila od X-Zonu. Tam moc rád nekupuju, žádná placená reklama, prostě když jsou někde super lidi, je dobrý to zmínit. Ano, koupil jsem to v X-Zonu. Já jsem se tady tak koukal na tu svou sbírku a řekl jsem si, že mám takový restíček, co se týče fandom edice od firmy Veta Workshop, tak fandom edice z Pána prstenů. Mám ty kousky celkem 3. Všechny 3 recenze jsou na mém kanálu. A zjistil jsem, že ještě 3 další postavy mi chybí. Tak to znamená, tady mám novou postavu. Z Pána prstenů z fandom edice. Jaká to bude? Postava se dozvíme, až to rozbalím samozřejmě, ale vím, že mi chybí celkem 3 kousky. Nevím, jestli Veta Workshop ještě plánuje tyhle fandomky dělat, ale já mám rád sbírku uzavřenou, ucelenou, nebo sérii, že jo? Když je to série, mám to rád uzavřený. A tak jsem si řekl, že tyhle kousky se mi hodně líbí svým provedením. Jsou levnější než polystounové sochy. A že si je prostě dozbírám, že tu sérku chci mít uzavřenou. Právě proto, kdyby Veta Workshop nějakou další fandom edici chystala, tak ať jsem prostě připravený. Tak OK, pojďte, zvu vás na rozbalení téhletý zatím šedý krabice, ze který vyndám další z postav z mýho oblíbeného světa Pána prstenů a z mý oblíbený značky nebo firmy, výrobce, a tím bude Veta Workshop. OK? Vezmu nůž a jde se na to. No a jak už v mých videích bývá zvykem, vždycky zmíním, jak je soška nebo figurka prostě zabalená. Jo. Tady vlastně vidíte, neliší se to od těch dalších fandomek, kde vlastně čelní strana té krabice je vlastně průhledný jaký blister, kde vy máte náhled už teďko na tu sochu, která teda mimochodem už teďko vypadá úžasně. A myslím si, že to skýtá nějaký výhody, jako třeba když to je někde v obchodě, tak ten kupující si to samozřejmě už může prohlídnout. Jo. Já mám teda radši moment překvapení, ale u tady té edice fandom jsem na to už zvyklý, že to takhle prostě je a nemám s tím sebe menší problém. Takže takhle teda vypadá ta přední strana. Na boku máme filmovou podobiznu Sarumana Bílýho. Ano, teď už můžu zmínit jméno sošky, ono každopádně to bylo už v popisku videa, že jo? Takže jsem to nemusel tajit, když to bylo ještě v šedý krabici. A tady na té straně je soška, jak vlastně bude vypadat. Nádherná, fakt to vypadá moc hezky. A ze zádu máme tady nějaké informace, samozřejmě když se jedná o licencovaný produkt, tak Veta Workshop, že jo. A tady jsou vlastně upoutávky, takže teď už máme Sarumana a tady je právě Gimli, který mě do sbírky chybí. Takže to bude adept na to, kterýho se budu muset sehnat. A tady z té strany, tak tam jsou nějaké blbosti, informace, klasický jako řekl bych nezáživný, varování, doporučení věku a tak podobně, to nás nezajímá. No, takže takhle je to krásně zabalený. Vidíte, že krabice je to veliká, vypadá to opravdu moc hezky. Takže nezbývá nic jiného, než se kam jsem dal nůž, sakra, tady, než se do té krabice potom takhle hezky podíváme. A to bych asi hodně zdržoval, protože koukám, že těch pečetí tam bude rovnou několik. Jo, vidíte, že to vlastně to odklopení, potom je takhle celé to čelo, takže já se to teď pěkně rozbalím a pak přejdeme rovnou k recenzi. Ještě vám ukážu, že vlastně ta soška drží na tady těch jako drátkách a to mi vždycky trvá dlouho to z toho dostat, protože to dělám precizně tak, aby nedošlo k poškození právě sochy. Takže za chviličku přejdeme k recenzi. Tak, tady jsem se teda rozhodl ještě, než ho úplně rozbalím, tak vám ukázat vlastně to, o čem vždycky jako mluvím v těch videích, jo, že prostě ty drátky
té druhé strany jsou pekelně zadrátkovaný prostě, aby to tam, aby ten produkt, aby ten exponát tam prostě jako držel. Tak podívejte se těch otoček, jo. A to vlastně musíte udělat všude a já to vždycky potom ještě jako narovnám si pořádně ten drátek a s opatrností z druhé strany ho vyndám, aby nedošlo ke škrábnutí. Hele, u některých sošek jsem už viděl, že používají takový hodně pevný gumičky, který vy vlastně jenom přeříznete a máte, ono to odskočí. Tady jsou prostě takovýhle pérka, neskutečně zamotaný. Podívejte se prostě těch otoček, jo. Takže jenom abyste viděli, že opravdu vysvobození té sošky je taky takový rituál. No, tak to byla taková rychlá vsuvka. Takže já vás vítám na recenzi na tady tu úžasnou, už teďko můžu říct úžasnou sošku z franšízy Pána prstenů a je to Saruman bílý z edice Fandom od Beta Workshop. Na začátku hned musím zmínit, že jsem velice rád, že jsem vám natočil ten kousek toho rozbalování těch drátků. Protože vy, když se rozhodnete a tady toho Sarumana si koupíte, tak počítejte s tím, že jenom já, teda aspoň já, protože já jsem fakt jako precizní, jsem ty drátky doloval, abych ho vyndal z té krabice, tak jsem ty drátky rozmotával 10 minut. Jo, takže u toho už jsem zjišťoval, že ta socha vypadá naprosto perfektně. A už teď na začátku recenze vám můžu říct, že jsem hrozně moc rád, že jsem se rozhodl pokračovat tady v té Fandom edici od Beta Workshop, protože tenhle ten Saruman si myslím, že bude možná v top trojce nejhezčích fandomů, kterých je 6. Teda si dobře počítám. Mně teda teď aktuálně chybí už jenom 2. Já se budu snažit je natočit. Natočil bych to hned, a nejdřív si je samozřejmě jaký musím koupit, že jo. Takže se budu snažit si je koupit a posléze ty recenze natočit. A v případě, že by vás to chytlo a někdo byste si to chtěl pořídit, tak abych ho třeba motivoval nějakým způsobem. Rozhodně to není drahá soška, jako třeba soška Polystoneová, jo. Ale když už jsem zmínil ten materiál, tak tohleto je samozřejmě PVC. Ale takovýhle PVC, tak to si nechám líbit. To je absolutně úžasný. Kdybych vám to takhle postavil a nedovolil si na to šáhnout a potiškat to a podobně a řekl vám, že to je polystoneový, tak byste mi to normálně prostě uvěřili. Protože to je tak precizní práce a to mám právě na Beta Workshop hrozně rád. Je to opravdu precizní práce. Ať sculpt nebo paint a hlavně ta póza do prkínka, tam mě baví úplně nejvíc. A teď jsem trošku to odbočil, ale to nevadí. Podívejte se na tu dynamiku. A tu dynamiku utvářejí právě, jak vlastně ten Saruman stojí. Teď má ještě na rtech, zbytek nějakého toho jeho kouzla a krásně rozhozený ruce s pláštěm rozhozeným, podívejte se. A teď prostě z toho kouzla vzlítávají tady ty havrani. No tak to je prostě naprostá paráda. Tohleto se mi fakt líbí. Tohleto, kdyby udělali ve velké verzi polystoneový, jak se potom jenom zapráší. A to jsem si úplně sakra jistý. Ale já jsem rád i za takovouhle PVC verzi. Protože já na tom materiálu jako nějak nebazíruju. Takřka vůbec na něm nebazíruju. Já prostě to kupuju srdcem. A pokud je to takhle kvalitní PVC, no tak sakra to patří prostě tady do sbírky. A absolutně jsem s tím spokojený. Fakt je to pecka. Musím teda říct, že naprostou top na tom dělají právě ty havrani. Na tom vzhledu, na tom, jak se na to podíváte, protože to vypadá fakt moc hezky, jak prostě vzlítávají, podívejte se. Plus do toho ten Saruman, ten by byl pěkný, kdyby tam stál samostatně, tak je to pěkná socha. Ale tímhletím, tak to prostě, tím udělala ta Beta Workshop na tom, nebo ten tvůrce té sochy, tak ten to úplně jako, to je prostě perfektní. Já se omlouvám, ale líp se vyjádřit prostě dneska nemůžu. Za první to tady točíme, je tady hrozný vedro. Asi 35 venku a já mám takový, že já se tady rozteču dřív než ty sochy. Ne, v pohodě, jedeme dál, chtěl jsem to dneska natočit, tak to prostě točit budu i ve vedru. Tak, no, ze spoda base vždycky je prostě nějaká informace o limitaci a takhle tady to limitovaný není. Ale je tady informace prostě, že to je od Beta Workshop, což je super, že jo.
a že to je přímo z dílu Fellowship of the Rings, to znamená ze Společenstva prstenů. Saruman bílý, a co je super, je, že ten base je zase opět stejný, jako ty fandomky mají, to znamená, je tam prostě to písmo, to temné písmo, který je na prstenu moci, tak je tady na tom base, na který ho postavili tady toho 30 cm Sarumana bílýho. Jsem s tou sochou opravdu spokojený, jsem rád, protože to je moje nakopávačka k tomu si doplnit ještě ty další dvě. Jestli jsem dobře koukal, tak mi chybí Gimli a chybí mi Aragorn. Takže pokud mi to situace dovolí, finanční, to znamená, že si je nejdřív musím koupit, než je natočím, tak je potom uvidíte na mém kanálu. Takže teď mám fandomku číslo 4 a jsem hrozně moc rád, že jsem po více než 2 letech ten projekt znova jako oživil. Projekt doplnění si takovýhle krásný sochy do série. Pořizovací cena je samozřejmě, jak jsem zmínil, tak je mnohem menší než třeba u sochy Polystoneový, to znamená, že takovouhle sochu, třeba když jste někdo začínající sběratel, nebo pokročilej jako já, nebo jestli jsem pokročilej, nevím, ale pár věcí už jsem nazbíral, tak je super, že si jí můžete dovolit, že to je prostě dostupnější finančně než třeba socha za 25 tisíc, jo. Tady to vnímejte, že stojí řádově a teď nevím, podle toho, jak se dá koupit. Třeba na Xzonu měli perfektní akci na ní, takže já jsem ji koupil, myslím, že do 2000, ale jinak standardně 2-3 tisíce se to nějak pohybuje. Teďko fakt tu informaci berte jenom jako info, musíte se podívat na internetu. Ale za tu cenu je to opravdu nádherný. Takže vřele jenom doporučuji. No nic, já jsem spokojený, Saruman doufám bude spokojený, to, že tady skončí u mě v Michelandu. A já to asi víc protahovat prostě dneska nebudu. Jediný, co mi zbývá, je poděkovat vám, jestli jste došli až sem. Díky, že mě podporujete, že mi občas něco na tom mým YouTube napíšete nebo se nějakým způsobem ozvete, já se toho hrozně moc vážím. A vlastně i díky tomu já tady teďko sedím a natáčím. Takže prostě se budu snažit tady sedět a natáčet dál. Mějte se hrozně moc fajn a zase někdy příště. Já vím, že jsem to dneska vzal možná zmateně, ale mě je fakt vedro. Tak se mějte. Čau, Miky.